Dámy a pánové, vítejte u dalšího lolka. Dneska je naprosto ideální den k natáčení, je venku pěkně a já jsem zavřený doma, navíc každý seká trávu. Dále jsem se spalil o žehlíčku, ale jak vidíte, jak vidíte, tak mě nic z toho nezastavilo a jsem tady a natáčím toto video. Tak. Musím spravit zvuky, protože... sakra. A po třetí až, ale i přesto. Tak. Master volume. Nevím sice, co to je, ale myslím, že je to všechno. OK, ne, to jsem udělal špatně. Sound, dáme to tak, jak jsem to měl, a stiším si to na klávesnici. Tak, co teď? Jackpot. Takže dneska hraju za Lux a mám proti sobě Lux. Takže to bude opravdu podivný souboj, ale doufám, že vyhraju. Mám hezčí skin, takže doufám, že jo. Ona má nějaký, nevím jaký, a se mnou jsou v týmu nějací dva ultra mega hackři z Gold Divize, takže šance jsou opravdu velké, pokud proti mě není někdo z Diamondu. Takže doufám, že to bude výhra. Není to sice ranked, ale i přesto se budu snažit. Tak, dále, co jsem chtěl sdělit, je, že video z Axedata, které jsem vydal před pár dny, ano, mám k tomu výhrady, je tam posunutý zvuk, je to takové divné, nelíbilo se mi to, ale co už, někdo z vás mi to dokonce i pochválil, což mě velice, velice, velice velkým způsobem potěšilo, takže opravdu za to děkuju. A co dál? No, prostě pochválilo mě to a chyby jakože bude, jakože nebude ozvěna a tak dále, ty jsem napravil teď tím, že jsem si to stišil. Tak, dále, co jsem chtěl, hackuješ nebo jak? No, vy to zvládnete, jste pro. Tak, co jsem chtěl sdělit dále, je, že video mělo určitou kvalitu, je to fakt, říkal jsem to, je to nekonečný problém prostě s tím renderováním, ale brzy bude odstraněn, o to se postarám, takže nezoufejte, že to bude odteď úplně hnusné, že se na to nebude dát dívat. Vím, že většina se spíše dívá na HD než 360p, nebo kolik to tam je. Vím, že... LOL. Vím, že to HDčko je prostě úplně něco úžasného. Tak. Ale doufám, že tu Lux zabiju. Kirillov. To bude Rus určitě. Zdrast svůj syn. LOL. Ona mě drtí. Co budu dělat? Nevadí. Za chvíli ji smažu. No, tak možná ne. Tu máš. Ha, cože? Ach jo. No, bojím se, ale mám více AP, což je více OP, takže vyhraju. No, kolik má AP? 46, no, tak to je. To stojí za kočku. Lissindel First Blood. Tak, ještě jsem chtěl něco říct, honem to musím říct, než to zapomen. Dead Island, vím, že jsem říkal Dead Island, ale to je jedno, že jo, jsem si to pěkně počeštil. A Dead Island, budu už to říkat teď správně, video z Dead Island bude, pravděpodobně ho budu natáčet v pondělí, ten první díl bude mít jako hodinku a potom uvidím, jak to půjde dál. Ale já doufám, že se vám ta série bude líbit a jinak, takhle, jsou tam na výběr určité postavy. Nechám to na vás, ať vyberete vy, za koho mám hrát, je tam specialista na vrhací zbraně, na střelné zbraně, na tupé a ostré. A pokud, kdo napíše do komentářů první, tak za toho budu hrát, to je asi tak jako nejlepší volba, jak bych tento problém mohl vyřešit, takže aspoň doufám, že jsem řekl všechny ty charaktery, co tam jsou. Ježíš, tam mě pěkně štve ta Lux. No. Budu se snažit. Ahaha. Ty vláho, tak ten je dobře setřel. Open up tu. Tu máš. Otvoro. Já se bojím.
No, pojď Nocturne. My máme dva junglery? Nebo co? Já se bojím. Pojď, dej. Dej čočku, pěkně. Sice nemám assist, ale je mrtvá. Protože mi dělá problémy, takže jsem rád za to, že skapala. A v tom, v té bitevní vřavě jsem klikl omylem Clarity, což není moc dobré. Ale budu si muset koupit stejně teď botu a druhou knížku, takže... Tak, ha, 92 AP. Jinak, psali jste mi, psal mi nějaký člověk, že když dám, ptal jsem se na to, proč někdo má 5 ability power a 5 damage. Je to tím, skutečně, je to tím, že když mám cooldown na Ignite, tak mám ten bonus. Zkoušel jsem to za Viktora a na začátku hry, když jsem do ní prostě dal Ignite jenom tak, tak jsem měl 78 ability power, což je úplně neuvěřitelné. Divil jsem se tomu, ale je to opravdu neskutečně OP. Ty rány prostě, co jsem dával, to bylo něco šíleného. Oh, tohle se mi vůbec nelíbí. Zabiju tě na hit? Nezabiju. Ach jo, já nemám ultinku, měl jsem počkat. Oh my god, oh my god. Fail. Trololo. A všechno dokupy. Tak. Pojď. Zemřeš, že ne. Doufám. Ty vláho. Ne, tam je ještě někdo jiný. Já se bojím. Ne! To je grázo. Ach jo, utekl. Nicméně, on se vrátí. A to bude jeho smrt. Ne, nebude asi, ale... I tak. Tak, jdu zase na mít. Nějak mi to dneska nejde, to je hrozné. Ale tak je to první hra, nerozehrával jsem se předtím nějak, takže... Bude možná tím. Ale uvidím, jak to půjde dál. Myslím si, že Lux poměrně docela zvládám, ale tady nemám rád, když mám proti sobě a mít stejnou postavu, protože prostě mi to nevyhovuje, vadí mi to a nevím, co na to říct dál. Takže... Nocturne. Ty vláho, zase fail gang. Ne, lol, tak tohle je ale moc. Proč si nezapnu ten štít? Nejspíš ho měl, nevadí, co teď? Tu máš. Mám tě. Tyjo, možná bych ji zabil už. Ale asi ne. Že by zkusíme? Nedostřelím. Tak, máš štěstí. Výjimečně. Ale mohl bych zajít na vod. Tu máš. A máš to. Yeah, baby. Tak, Lux. Jsem vyluxoval. Tak. Zkusím gangnout bot. Ty bláho, chudák Lee Sin. Ty bláho, hej, tak ten je setřel teď. Úplně na nejvyšší úrovni. Pojď. Dostaneš se, ne? Nechoď tam. Ty bláho, on fakt umí ten Lee Sin. To s těma vartkama to umí málo kdo, ale tady tenhle očividně ano. Jo, on neměl pasive. Good job. Takže další kill pro mě. Mohl jsem mi pomoct, ale co už. Pěkně, pěkně. Jo, to jsou fighty, to není jak ty rankedy, kde je to všechno také pomalé a mi se nechce a tak dále. A je tu Lux. Takže můžu zabít. Přitáhněte Jace. Oh yeah. Neutečeš. Tak. Výborně, výborně. Ty mi jim fakt ale nakládáme. Zatím. Nic nebudu zakřikávat, protože vím, jak to končí. Tak, koupím si toto. Co teď? Dále toto. A... toto nechci. Tak. Jdu na mid. A nebo na týma? Ne, půjdu na mít, to bude jistější. Lux nestaví Magic Resist, to je... Tak bych řekl, že toto bude její kapitální chyba, protože
Já nestavím pene, ale jenom AP. V masovém způsobu, takže budu mít opravdu hodně, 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 hodně AP. A budu dávat hodně velký damage, takže bude mít celkem problém. Ale uvidíme, uvidíme, třeba se mě bude dávat, což myslím, že ne, protože jsem lepší. Ne, to nemůžu vědět, jestli jsem lepší nebo horší, ale já doufám, že jo. Každopádně, kdybych chtěla, tak mě smaže na jedno kombo, ale já ji taky, takže se nemůže nějak vyskakovat. Pojď. Druhá. Třetí. Oh yeah. Tank. Oh yeah. Ty bláho. Jsem fakt OP. Běžíš na špatnou stranu, Shane. OK, napíšeme SS, protože tu Luxka není. A, ona je nahoře. Lol, tak to jsem teď dobře pokazil. Ale snad se na mě Irelia nebude zlobit. Doufám, že mi to odpustí. Můj záměr byl dobrý, bohužel. Trochu pomalý, ale co už se stalo. A nevidím žádné nějaké rage nebo tak něco. Takže... Ne! Tak takhle to dopadá, když failnu spell. A toto se mi bude stávat poměrně často, takže... Co už? Je. Pojď. Teď po mně střelí kvéčko. Ečko teda. Já, jako kdybych to neříkal. No pojď. Šup to do ní. Jo jo, pozdě štítuješ. Ty vláho. Ne, nemá za mě. Oh yeah. Bláho, dej jí, dej jí. Oh je, yeah, to je damage. To je jinčí než nějaký noob mid. Tak, dám si na co tam manu. Pojď. Ne, utekla mi mobka, ale tank mi neuteče. Tak, honem. 20 sekund a můžeme mazat. A ona si dá štíč. Honem, honem, honem. Let's do this. O. Oh. Pojď. Ha! Irelia! Kill. Ještě, ještě. No! Chtěl jsem to tak jakože trošku stealnout, ale... To je jenom, kdyby náhodou neutekla, protože ten Ignite by na 100% nevyšel, jo? Skoč mi do rány, no. Ty vlaho! Co teď? Nevím, co mám dělat. Čau! Jsi mrtvý. Bye bye. O, z něho jsou škůdci. Yeah. Další kill, výborně. Congratulations. Ah, na botu pušnutá věžka, na midu nic. Takže, ale teď jí to pušnu, takže nezoufat. Koupím tohle. A jdu do boje dál pokračovat v likvidaci svých uhlavních nepřátel. Hlavně míru. Tyjo, ten Nocturne to bude opravdu hodně dobrý hráč. Má, je z goldu, to vím, protože má rámeček. A hraje za něho opravdu dobře, ty jeho reflexy, jak tak sleduju. Pardon, musím se napít. Ty jeho reflexy, jak sleduju, tak jsou opravdu velmi, velmi dobré, takže... Toto nebude žádná bronz 5. Bude opravdu velmi dobrý hráč. Pojď. Oh yeah, mám modrou. A mám taky SS. Pojď. Ještě, oh yeah. Moje mobka. Vedle. Cože? Jak to, že mě to chytlo? Já nic nevidím, to je nepříjemné, ještě mi tu svítí to dementní slunce, které bych nejradši, aby svítilo o 50% míň. Takže, když on vlastně použije tu ultinku, tak nevidím vůbec nic. A pojď. No! Už jsem malem byl zneškodněn. Oh yeah. Zásah.
To je jako lodě. Vedle, zásah, vedle, zásah, potopena. Tak, pojď. Ah, Blitzcranka někdo nahání. Nenahání. Mažem? O, mažu. Pojď. Asi se netrefím, ale za risk to stojí, shit. Vedle, nubo. Tě. Kde ta Lux? On asi viděl, že jsem mysnul ultinku, takže... Ne! Sakra! Tak tohle byla velice dobře a kvalitně provedená akce ze strany Shena, ale... To ještě nic neznamená. To je úplně šílené. Já bych tak řekl, že toto budou určitě nějací primédi, protože oni hrají poměrně velice, jde tam vidět úplně souhra a všechno, takže 100% primate. Jde prostě ono honí, místo toho, co by se ani nekašla. To prostě, to není možné. To, a oni oba dva jsou, myslím, z Goldu, nebo já nevím, kdo byl z toho Goldu, ale jde vidět, že to jsou opravdu velmi dobří hráči, takže... Hlavně díky ním toto asi vyhraju. Nebo hlavně díky tomu Nocturnovi a Lysinovi. Málo kdy se poštěstí takový tým. A hlavně na rankedu, tam se to nepoštěstí skoro nikdy, ale což nevadí. To je bohužel život. Někdy Poláci jsou dobří, ale jen v málo vyhrazených případech. Většinou tomu tak není. Oh! A máš to. No, tak mi to připadá, že to byl trošku kill steal, ale... Co už, stalo se. Takže... Smůla. Shen. Shen. Je v křoví. Oh. Není. Nevadí. No, měl bych tak přestat plýtvat s tou manou, protože ještě nemám ani Lichbane, takže šetříme. Mana drahá. Stojí to čas, než se doplní. Pokud to nemáte instantně, že jo? Tak, ježiš, to ťukaní do té klávesnice zase půjde slyšet, ale bohužel jsem... tak teď ji tak kvalitně smažu, že... No! Timo! Ty bláho, to byl damage. No cože? Ne! Flash out! No ty ses vyznamenal, Zeku. Ne! Cože? Takový tons of damage. A to... Ona má úplně to stejné, co já. No, na peníze, v přepočtu na prachy je úplně na tom stejně. Ale, co už. A zase Nocturno pomáhá. Prostě vždycky pomáhá. Pojď. Aha, takže Nocturno má double kill. Hele! Likviduj! Nič! Oh no, tak... Ty bláho, to je stěr toto! Takže ono je to potom nesmrtelné, když se na to začne někdo portit. Na 100% ano. Tyjo, tak to musím říct. Jednomu známému, co za něho hraje, nebo co on má teď koupeného, že je to úplně OP. Jinak, když už je vyzkoušeno, nedávno kamarád zkoušel, konkrétně byl to Pete, který se mnou natáčel speciál, zkoušel Zack a Lissandra, jestli Lissandra může posunovat, no ty si teda, ale neřád. No, jestli Lissandra může přesunovat ty Zackovi mrňavé věci a ano, skutečně může to vzít a odnes to. Dokonce můžete to hodit i za barona, takže... Mohlo by to být sranda, mohli byste v podstatě to bugnout a toho Zeka odstavit asi na celou hru, když... Jako dejme tomu, Zek zemře tady a vy to hodíte někde tady, tak... prostě on, než to tam, než to obleze celé, tak... Jako já si myslím, že... Oh.
Pojď, nutý? Dobře. A co s tebou? Jsi takový neřád. Zelený. Oh, to je reflex, škoda, ale že byl pozdní. Oh, Timo. Timo a takový Irelí. Tato ovšem prohrává celkem hodně. Hodně, hodně to prohrává. A já mám kill. Ne, nemám kill. Ach jo. Teď mě Luxka smaže asi. Doufám, že ne. Ten recall od ní se mi úplně líbí strašně hodně. Tak. Ubím tohle a teď je asi čas na Robodom. Tak. Jak to, že 60 FPS? To je divné. Když to mám přenastavené, přenastavuju to proto, že když mám 60, tak vlastně Fraps natáčí na 30 a potom se to začne sekat, protože ta hra jde jak kdyby rychleji a Fraps nestíhá, takže je to komplikované. Ale kdybych nastavil Fraps na 60, tak to stíhám úplně v pohodě, jenže já ještě... Oh. Já ještě mám zaplé nějaké aplikace po spuštění. Ne! Ach jo. To bylo velice těsné, ale bohužel jsem se netrefil. Takže smůla. Kde jsou všichni? Nahoře, snaží se pušnout top. Týmo má houby tady. Určitě tam je houba. A trošku dál. To není? O, Týmo! On jde po mně! Pojď. A mám tě. Cože? Jak se... Co? What the hell doing, man? Kolik má Blitzcrank? 7-4. A 4 smrti, to není dobré. Já mám jenom 2. Kde je někdo? A, Zack. Jak se sem dostal? Teleport. Je to jasný teleport. Tyjo, ten už je velký. Varmota. Úplně gigant. A já se ho bojím, takže... Ne, on mě zabije. Ty vole, ty houby! Ještě, že ta Luxka má ten štít jak kdyby dvojitý. Ty vláho, no. Ten Lee Sin je fakt rychlý, jako, ale... To je mazáníčko. Jo, instant kill skoro. Pojď. Ne! Jsem měl první střelit do něho. Leaf Bane a potom až druhou věc, ale... Co už? No, jak se mu to povedlo? Pojď blíci! Yes! Taky štíty. Ne, škoda. Takže máme tady Týma a máme tady Lux. A my jsme proti ním 3, takže... Bye bye. Pojď. Týma nesmí utéct. Oh no, tak to udělali hodně dobře. Pacha na tu houbu, co tu položil. Tak to má dobrý magic resist. Zkusím pušnout mid. Ale bez many to bude těžké. No když tak střelím ulti a zajdu rýko. Kolik many? 130 a 100? To vyjde. Pojď. O. Oh. OK. Really OP. Pojď do něj. Go, Lee Sin, go. Lee Sin s hydrou. Ne, Timo! Sorry, guy. Ale to je opravdu trochu náročné.
bye bye. Tak. Musím se snažit trochu přemýšlet nad tou hrou, protože tady je to opravdu všechno velice, velice rychlé, takže nestíhám moc. To je fakt strašně rychle. A jak si můžete všimnout, vedem 41 a 17, což je 100% výhra, takže si myslím, že to je finál. Jo, modrá bodka, ptáte se správně proč, protože Clarity a Flash, takže je to nejlepší, protože nefunguje mi to vlastně na oba ty spely. To ale tak jestli uteče, tak je fakt dobrý. Hodně dobrý ten Nocturne. Honorable opponent. Oh yeah. Pojď. Bye bye. Oh yeah. Ty bláho. To vůbec nestíhám toto. To je strašné. Já si připadám úplně jako nejhorší hráč tady. Ne? Pravděpodobně nebudu nejhorší, ale i tak. Tyjo, co to je? Wow. To je fakt úplně šíleně rychlá hra. Když jsem 15-3, no, tak tomu to určitě nevadí, že jsem mi to vzal ten kill. No, oh. Skačeš? No. Tyjo, co to je? What the f... Yeah. Pojď, Lux. Jsi na řadě. Ne! Flash out! Já jsem ho trefil tou útinkou, nebo co? Ne, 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 ne! Na mě usmažila teď celkem dobře. No. Tak to, tomu to říkám fakt fast win. To je horší než Aran toto, takový masakr. Opět týma. Ani mocný týmo je nedohoní. Možná jak se za to skýdy. Tyjo, to prostě musí být premade na bůh ví kolik procent. To by normální hráč neudělal. Tyjo. Jsou fakt jakože mistři v oboru toto. To jsou prostě taková rychlost, to není možné. No. Myslím, že bychom to mohli zničit, abych to renderování neměl tak dlouhé. Aha. Na tomhle videu, když je tak krátké, tak si můžu zjistit, jaký nejlepší formát je pro to renderování v tom AVM. Dostanu nakonec tuto AVM video editor, ne konvertor. To někteří lidi asi teď budou na mě nadávat, ale ti... No to je takové vedlejší. Pojď. Jo, dostávaj slušný damage, ale já dostávám větší. Když si ne... Ta... Oh yeah. Cože? Co? What? Tak to je na report. On mi to vzal. Já jsem tam položil život pro asist. Nevadí. Rabadonko. No, uvažoval jsem, že bych po delší, no, po velice delší době natočil Aram, už mám dokonce stažené nějaké Creative Commons songy, ale ten Aram je takový, no, nevím, až necháme to někdy, až jak natočím Dead Island, zase jsem chtěl říct Island, jak natočím Dead Island, tak potom ten Aram natočím a uvidím. Vím, že všichni nebudete spokojeni s tím Dead Island, ale já říkám, si to lolko bude vycházet úplně stejně, takže vůbec žádný problém. Takže nebudete nějak ochuzení. A ta Varda je tu tak naprosto ideálně daná, že toho Zeka teď smažu. Bye bye.
Yes. Ten Vision je opravdu velmi dobrý hráč, to... Jak vidím, co on dělá s těma Vardama. Já jsem to taky kdysi uměl s Katarínou, ale... Teď už bych si do toho asi netroufl, protože jsem zvyklý na úplně jinší typy postav, než na takové ty, co potřebují přijít blízko. Ale teď pomalu začínám hrát Rumble a opravdu mě to za něho baví. Troufnu si říct, že mi to za něho celkem i dobře jde, ale... Není to ještě to pravé ořechové, jako za Xerata třeba. Tyjo, teď už bych jim smazal, co mám několik dám. LOL! Takže dvakrát toto a jednou ulti a je po ní. Clarity, co 180 sekund. To mám tu manu prakticky pořád. Flash 210, normálně je 380 nebo kolik? A! Ty bláho! A, ale těsně toho týma. Da! Tak máš smůlu, no. Ne, přitahuj ho ke mně. Moc pozdě. Too late. Ne. Tyjo, tak tohle bylo hodně dobré. Tyjo, zabijte toho chuligána. Ho! To je tak epic team prostě toto. Toto pokaždé, kdyby hrál na rankedu, tak jsem v diamantové divizi za... Dva dny, to prostě... Neskutečné. Koupím si Deadfire Grass, prosím. Ale jo, koupím si to. Čím menší cooldown, tím líp. 33 sekund, no to je. Cooldown může být maximálně 30%. Ne, 40 může být. Teď jsem si nebyl jistý. Ale Deadfire Graspem budu mít... No těch 34 ultinka co 30 sekund, to je úplně ideální. Fuj, mi to skočilo. Nevadí. 550 AP. This is OP. Takže teď už bych tu Luxku dal na jedno Ečko a ultinku. Já nevím, jak třeba takového Shena, jestli ho dám na jedno dlouhé kombo. No tak možná nedám. Jo, to neřád. Dechni. Otravný. LOL, dal jsem si tanka za mage, ohoho. Epic. A teď mě smaže Luxka. A ne, nemusel by. Já jsem hodný a nic jsem neprovedl. Pojď. Lichbane. Šup. Lichbane, šup. To je úplně nejlepší způsob. Takhle ta Luxka může zničit věžku bez toho, aniž by přišla v HP. Jenom hodíte štít, máte tanze v štít, hodíte Lichbane a odběhnete. Počkáte si zase a můžete to takhle dělat prostě celou dobu. Tak, a já bych rád smazal Zeka. Že nevím, kde je. Runway Nocturno. A, tady je. To asi neotočí, já jsem daleko a... Yes, podvěž? Good job. Pojďte. Mám, že mi tu vběhne přímo někdo do rány. Možná ne. Pojď. Někdo se mě ptal, proč nepoužívám Smartcast. Myslím si, že když udělám jako tady toto, tak... Prostě je to úplně stejně rychle jako ten Smartcast, takže... Tady není žádná nějaká volba. Že bych ten Smartcast prostě... Ne, že s ním neuměl nebo tak, ale... Toto je prostě úplně rychle, takže...
Možná nějaká tam mikrosekunda tam je, ale to mi je celkem ukradené, jako ta mikrosekunda to o ničem nerozhoduje. Možná rozhoduje, ale řekl bych, že ne tak vážně. A, nemám Livain. To je dost vyčuraný způsob, jak mu běž. Ale tady toto taky. Ojojoj. OK, oni si je dávají sami. Pojď. Tohle ta Luxka je jich neumí. No možná umí, ale neví. Jak se to dělá, nebo spíše jak to funguje. Tak. Pojď. Šup. Za chvíli mám zničenou. Oh yeah. Takové vyžery. Ah, no, doničím to. Ať to mám co nejkratší, ten render. Render time. Tak. Oh yeah. Tyjo, cože? Za 900 do basky? Dobrá, dámy a pánové, já vám děkuji za zhlédnutí a dejte mi odběr, like, budu za to opravdu hodně rád, zvláště teď. Když jsem se opět postavil na nohy, začínají videa vycházet v normálním tempu, jak jste zvyklí. Takže teď mě opravdu můžete podpořit a budu mít z toho velkou radost. Budu mít chuť točit víc a víc a tak dále a tak dále. Nicméně děkuji vám za všechno, co jste doteď udělali, za ty odběry, za ty lajky a tak dále, komentáře. Všechny komentáře se mi naprosto líbily. Nevím, co k tomu dodat, ale strašně vám děkuji. Tak, toto bude ode mě vše a brzy nás dá. Čus, čus.